tomhle videu se podíváme na z brusu novou photoshopovou funkci. V Camera Raw je teď možný úplně automaticky odstranit odrazy od skla a my to v tomhle videu pořádně otestujeme. Tak jdem na to. Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a přináším novinky. Mám tady připravený 4 různé fotky, na každý z nich si vyzkoušíme, co všechno tenhle nový nástroj umí nebo neumí. A jako první fotku tady mám klasický odraz od skla, tady by neměl být žádný problém, to by mělo fungovat. Ve druhé fotce tady mám připravený odraz od sluníčka v objektivu, prostě takový ten klasický lens flare, mrkneme se, jestli to něco udělá. Tady mám trošku extrémní odraz v okně, kde dovnitř už jakoby není nic vidět, jsem zvědavý, jestli nám kamera RAW třeba dopočítá, jak by vnitřek toho baráku mohl vypadat. A tady ještě zkusíme, jestli nám to třeba nezabere i na odraz na vodě, jakože by nám to třeba vytvořilo nějakou super průzračnou vodu nebo naopak kalnou vodu. Těžko říct, necháme se překvapit, co to udělá. Každopádně v současné chvíli tenhle nástroj funguje jenom u RAWu, to znamená, já tady mám stažený různý RAWy a pokud byste to chtěli aplikovat třeba na JPEG, tak to fungovat nebude. Všechny tyhle 4 RAWy si označím a zmáčknu Ctrl R a nebo můžu kliknout tady na tu ikonku, což nám odevře označený RAWy v Camera RAW. A ještě předtím, než tenhle nástroj použijeme, tak je potřeba, abyste tady v Camera RAW měli jedno konkrétní nastavení, stačí buď zmáčknout Ctrl K a nebo kliknout tady na to ozubený kolečko, tady na technologický náhledy a je potřeba mít tady tohle zaškrtnutý, je to v podstatě něco jako, že se chcete zúčastnit nebo že chcete testovat nový funkce na bázi umělé inteligence, který ještě v tom Camera RAW jakoby nejsou natrvalo zavedený. Takže já už to zaškrtnutý mám, kliknu na OK. Pokud to zaškrtnutý nemáte, tak musíte ještě předtím Camera RAW restartovat, nebo respektive myslím si, že je potřeba restartovat ten mateřský program v uvozovkách, takže tady v tomhle případě by se musel restartovat buď Bridge nebo Photoshop. No a teď, když už to máme všechno připravený, tak stačí zmáčknout klávesu B, anebo vpravo kliknout tady na tu gumu pro retušování nebo mazání všeho možného. A v podstatě není možný, aby to fungovalo ještě víc jednoduše, protože stačí kliknout tady na odrazy, Photoshop teď bude chvíli počítat a vyhodí nám výsledek. Tak, máme hotovo, klávesou P se můžeme podívat, jak to vypadalo předtím a jak potom. A automaticky nám to tady na posuvníku nastavilo hodnotu 100 a to znamená, že se to snaží odstraňovat ten odraz úplně plně na 100%. Když za ten posuvník vezmu a táhnu zpátky doleva, tak logicky ten odraz se nám zase začíná postupně objevovat. Ale co je velmi zajímavý a na co jsem opravdu zůstal zírat s otevřenou pusou, ono to jde i do mínusu. A to znamená, že když teď ten posuvník vezmu a dám ho na mínus 100, tak celá ta původní fotka nám zmizí a zobrazí se pouze ten odraz na tom skle. A to je docela neuvěřitelný, protože tady na té fotce v tom odrazu fakt není nic poznat, ale když dáme na minus 100, tak rázem vidíme, co v tom odrazu je. A jasně dává to i smysl, protože aby Camera RAW mohlo ten odraz dát pryč, tak ho logicky musí i nějakým způsobem analyzovat nebo vytvořit a tady je to, co se nám v podstatě od toho obrazu odečítá. Já to vrátím zpátky, no to je to fakt dobrý. Vrátím to na 100. Taky jsem testoval, jestli to náhodou nestojí nějaký generativní kredity, protože přece jenom je to funkce založená na nějaký umělý inteligenci, takže kdyby to vždycky sežralo jeden generativní kredit, tak by mě to úplně nepřekvapilo, ale žádný generativní kredity to aspoň v současné chvíli neubírá, takže můžeme odstraňovat odrazy jak chceme a kreditů budeme mít pořád stejně. A koukal jsem se taky na oficiální informace o téhle novince, a udělal jsem takovejhle screenshot. A ano, je to screenshot ve Windows malování a nestydím se za to. No a tady píšou, že nejlepších výsledků dosáhneme, když tuto funkci použijeme až po použití funkcí vylepšení, například odstranění šumu nebo super rozlišení, na to se potom podíváme, a zároveň před jakýmikoliv dalšími úpravami. To jinými slovy znamená, že ideální postup, teda ještě než použijeme tohle odstranění odrazů, je kliknout si tady na základní nastavení nebo zmáčknout klávesu E a tady níž najít tady ty 3 checkboxy. A co jsem z toho tak pochopil, tak v podstatě by mělo stačit zaškrtnout cokoliv z toho a už by to potom mělo fungovat o něco líp. Pokud tenhle doporučený postup opravdu vyhodí lepší výsledek nebo ne, se podíváme až ke konci tohohle videa a teď zatím jdeme
na další naše testy, na další naše experimenty s tímto novým nástrojem. Mačkám B a klikám na odrazy a uvidíme, jak se to popere s lens flarem. Je to takový spíš not great, not terrible, spíš not great než not terrible. A takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Hodně nám to odstranilo tu zesvětlenou část fotky, ale zároveň nám to tady hodně nechalo takový ty kruhový barevný věci, co jsou přes ten objektiv. Schválně tady ten posuvník dám úplně doleva, aby jsme viděli, co vlastně Photoshop odečítá, a tady můžeme vidět, že to prostě nejvíc odečetlo tu světlou záři, nějaký takový ty barevný kulatý se to taky snažilo, tady nám to odečetlo i takovej ten duhovej odlesk a tady upřímně vůbec nevím, co se to snažilo odečíst. A to jsou kapičky vody, OK. A když to teď ještě celý trochu zesvětlím a třeba zesvětlím trošku i stíny a klávesou P, se podíváme, jak to vypadalo úplně na začátku a jak potom, tak asi to trošku pomohlo, jo, získali jsme nějaký detaily v tom obličeji, už to není tak hodně zastíněný tím světlem. Zastíněný světlem? Prostě je na to líp vidět, ale zároveň jde poznat, že tenhle nástroj pro tohle použití úplně nebyl vyrobený. Jdeme na příklad číslo 3, mačkám B, klikám na odrazy a tady se nám nestalo prakticky vůbec nic. Takhle to vypadalo předtím a takhle potom, takže s tímhletím si nové odstranění odrazů neporadí, tak se rovnou můžeme přesunout na poslední příklad, odrazy, a takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Maličko to tady jakoby přidalo kontrast, ale samozřejmě s tím odrazem ve vodě to jakoby nic neudělalo, což je i logický, protože skrz tu vodu absolutně není vidět, takže Photoshop nemá shine o tom, jak vypadá ten beton pod tou vodou. Ale o čem chci ještě mluvit je to, že to bohužel trošku kazí kvalitu. Když si přiblížíme hodně třeba tady na ten obličej a mrkneme se, jak to vypadalo předtím a jak potom, tak je to docela velký rozdíl. Jako jasně, tady zrovna žádný odraz není, ale když si kliknu tady na tu první fotku, zase si přiblížím a takhle to vypadalo předtím a takhle potom, tak je tam ztráta té kvality znát taky. Jo, když třeba tady na ty rty si přiblížím předtím, jo, je tady vidět spousta struktury, je tady vidět ten přirozený šum na té fotce a takhle to vypadá potom. Prostě se nám to trošku rozostřilo. A tady možná by mohlo dávat smysl ještě před použitím tohohle nástroje tam právě dát nějaký to super rozlišení nebo nějaký to odstranění šumu. Tuhle fotku si otevřu do Photoshopu, ale nechci teďko klikat jenom na tlačítko otevřít, protože v tom případě by se nám do Photoshopu otevřel ten obraz jako klasická rastrová vrstva a tím pádem už by to nebyl RAW a tím pádem bychom ztratili možnost použít to odstranění odrazu, takže já ještě předtím, než na to tlačítko kliknu, tak podržím Shift. S podrženým Shiftem se tlačítko změní na otevřít objekt. A když na to kliknu, tak se nám ten RAW otevřel jako inteligentní objekt a vnitřek toho inteligentního objektu je vlastně ten původní RAW se všema informacema, se všema možnostma. To znamená, že když teď dvakrát kliknu na miniaturu toho inteligentního objektu, tak se nám otevře kamera RAW a máme tady všechno nastavení, co jsme předtím udělali, všechno si to pamatuje a můžeme tady cokoliv změnit a zase uložit a projeví se nám to zpátky ve Photoshopu. Pokud by tohle inteligentní objekt nebyl, no tak bychom kamera RAW museli odevřít přes filtr a filtr kamera RAW a filtr kamera RAW je něco jiného než obyčejný kamera RAW a o tom se můžeme přesvědčit, že když zmáčknu B, tak najednou tady odrazy nefungují. Máme tady vykřičník a ten nám přesně píše, že to zkrátka funguje jenom na RAWy. Tak a abych to mohl porovnat, tak si tady vytvořím ten RAW třikrát. Nesmím ale teď použít klasickou zkratku Ctrl-J pro duplikování vrstev, protože inteligentní objekty fungují tak, že když je tímhletím způsobem duplikujete, tak vnitřek toho inteligentního objektu je stejný v těch všech vrstvách, takže bych si upravil jeden a upravili by se mi zároveň všechny tři, což je nesmysl, když to chci porovnávat, takže na to kliknu pravým tlačítkem a tady je na výběr nový inteligentní objekt kopírováním. Na to, když kliknu, tak se zdánlivě stane úplně to samý, ale už jsou ty dva inteligentní objekty oddělený a můžeme je upravovat separátně. Takže kliknu na to ještě jednou, ať mám tři. Dole si dáme třeba původní fotka. Tady bude
odraz bez vylepšení a tady odraz s vylepšením. Dvakrát kliknu na miniaturu původní fotky, kliknu tady na ty tři tečky a zvolím obnovit výchozí. Tím pádem se mi RAW hodí do výchozího nastavení, což přesně chci, a kliknu na OK. Odraz bez vylepšení už máme hotovej, to je vlastně to, v čem jsem to otevřel. A teď si dvakrát kliknu ještě tady na ten odraz s vylepšením. A v tom doporučení bylo napsané, že se má to vylepšení províst v prvním kroku. To znamená, že já si tady taky pro jistotu kliknu na obnovit výchozí. A tady dole si teďko najdu, odstraňovat šum úplně nechci, tak si kliknu třeba na super rozlišení. To nám ten RAW i zvětšilo, takhle to vypadalo předtím a takhle teď. No a teď teda zase zmáčknu B a klikám na odrazy. Musím říct, že je to docela hardwareově náročný, protože právě teď se z mojí kamery staly screenshoty a už to trvá docela dlouho. Ale už máme hotovo, takže klikám na OK. Jak jsem říkal před chvilkou, RAW se nám zvětšil, takže zmáčknu zkratku Ctrl+T pro libovolnou transformaci a zmenším jeho velikost na stejnou, jako byla původní. Zmáčknu Enter a jdeme porovnávat. Tohle je původní fotka, pořádně si přiblížím třeba na ty obroučky těch brýlí, tam se to krásně pozná, ta kvalita a ostrost. A tohle je odstranění odrazu bez vylepšení. Jo, je tady fakt poznat na těch obroučkách, že ta kvalita se ztratila, prostě trošku to snížilo rozlišení, je to takový rozmazanější, není to tak ostrý. To odstranění odrazu tam nechám a klikám na tu variantu s tím super rozlišením, takže takhle vypadá super rozlišení předtím a potom a fakt tam nějaký zlepšení je, já schválně ještě trošku přiblížím třeba sem předtím a potom určitě tam zlepšení vidím. Ty obroučky jsou ostřejší, i původní pory a šum to zachovalo o něco líp, takže doporučení nelhalo. No ale samozřejmě to ještě porovnáme s tou původní fotkou, takže tady ten mezičlánek si skryju a takhle vypadala původní fotka a takhle ta upravená bez odrazu se super rozlišením. Je to trochu jiný, toho šumu je tam míň, ale zdaleka už to není tak moc rozostřený, jako to bylo předtím tý klasický verzi, co jsme dělali, takže myslím si, že tohle to už je docela pěkně použitelný. A ještě jsem si všimnul jedný zajímavý věci, když si tady zase zobrazím to původní odstranění toho odrazu, tak tohle je odstranění odrazu v super rozlišení a tohle bez super rozlišení. Jakoby v tom vylepšeném RAWu nám tady toho vymazalo víc. A teď je teda otázka, co je lepší, protože když si přiblížím třeba sem, tak tady je nějaká věc, co vůbec nedává smysl. Jo, nějaký černý blend se zelenou barvou a vzadu ty světýlka samozřejmě by měly zůstat. Takže tady naopak zase líp funguje ta varianta bez vylepšování RAWu. No ale samozřejmě, když to máme takhle ve Photoshopu ve vrstvách, tak si to můžeme úplně krásně upravit, takže já si jako základ úplně nahoře nechám to vylepšení v tom RAWu, co byl v super rozlišení, kliknu tady vpravo dole na ikonku přidat masku vrstvy, klávesu B vezmu štětec, pravý tlačítko, měkký kulatý, černou barvu, krytí a hustota 100%, trošku si ho zvětším a v masce černou barvou prostě vymažu to, co chci dát pryč, respektive aby se nám vlastně odkryla ta vrstva, co je ve spod, což je to odstranění odrazu z toho klasického RAWu. Jo, tady na tom pozadí stejně žádný detaily nemáme, to je celý rozmazaný, takže klidně to můžeme vymazat, aby ta fotka jako celek vypadala líp. A takhle to vypadalo na začátku a takhle vypadá finální výsledek. A já osobně si myslím, že je to dost super. A nyní je opět čas na poděkování mým úžasným YouTubeovým členům, jimiž jsou Jaromír Rumíšek, Tonda Bandík, Alice Večerková, Michal Kováč, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec, Milan Roubal, Tomáš Mika, Lucie Vídeňská, Vláďa Fischer, Pavel Bureš, Martin Smaha, Aleš Hrdlička, Jeremy CZ, Honza Svačina, Marie Korbelová, Blici a Miroslav Vlach. Všem vám strašně moc děkuju, jste skvělí a speciální poděkování patří Stanislavovi Švecovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale i inteligentní objekt. A zároveň mezi námi vítám dva noví členy, což je Blici a Miroslav. Ahoj. A to už je z tohohle videa úplně všechno, díky za sledování, pokud se vám video líbilo, tak jako vždycky budu rád za like a za komentář a za sdílení a tak dále a těším se na viděnou u dalších videí. Photoshopu zdar.